Zastupitelé města Třince byli na svém zasedání seznámeni s koncepcí návrhu revitalizace náměstí TGM. Tématem letošního ročníku humanitárního dne na jubilejní Masarykově základní škole byla ochrana člověka za mimořádných událostí. Povodňová vlna zasáhla Třinec nad nedělním ránem, řeka Olše vystoupala do rekordní výšky. Dobrý den, vítejte u třineckého magazínu s číslem vydání 1200. V úterý 17. září se po prázdninové pauze sešli zastupitelé města Třince na svém pravidelném zasedání. Nejdůležitější body jejich programu vám zhrneme v následujícím příspěvku. Na úvod setkání seznámila primátorka zastupitele s dokončenými i právě realizovanými dopravními stavbami na území města. Hotové jsou chodník a komunikace na Podlesí, most přes Závodní, ulice Sosnová nebo nové zábradlí v Neborech. Občany spíš zajímá, co teď realizujeme, a to je komunikace Nebory Podlesí k Válcovně C, zhruba za 16 milionů korun, parkoviště Dukalská, to znamená parkovací stání, nové chodníky, cirka za 11 milionů korun. Ještě výsadba se bude realizovat potom v průběhu října a listopadu. Kromě toho ještě budeme realizovat most Holy za cirka 11 milionů korun. No a teď bych zdůraznila zvlášť jednu stavbu, zajištění břehových svahů Olše. Zajišťování břehových svahů, ať už u Olše anebo Líšnice, velice pomáhá během povodní i při ochraně majetku soukromých vlastníků. Dá se říct, že v posledních 2-3 letech do zajištění břehových svahů, ať je to Olše či Líšnice, putuje zhruba 50 milionů korun, ale jsou to peníze, které se opravdu zhročí v době takových mimořádných událostí. No a kromě toho běží ještě rekonstrukce chodníku na ulici Husové. Když se všechny tyto investice sečtou, tak letos město do dopravních staveb investuje 160 milionů korun. Následně pan Kozlovský, náměstek pro školství a kulturu, informoval o investičních akcích, které proběhly právě v průběhu prázdnin, protože se jedná o školská zařízení, aby děti přišly do rekonstruovaných prostor. Takže pouze, když vezmeme jenom do dopravy a do školství, v letošním roce putuje 250 milionů. Jedním z bodů programu v rámci zasedání zastupitelstva Třince byla obecně závazná vyhláška o stanovení místního koeficientu pro jednotlivé skupiny nemovitých věcí. Od roku 2025 se mění výše platby, kterou budou občané platit na daních za své nemovitosti. Je to o tom, že se změnil zákon o dani vlivem balíčku daňového, takže i město muselo změnit své vyhlášky. Ta konstrukce se trošičku změnila. Jenom abych vysvětlil, daň z nemovitosti se platí podle počtu obyvatel a typu města. Výše toho koeficientu je 3,5, to znamená, každé město má jiný základ daně. A pak každé město má možnost tento koeficient snížit. V původní vyhlášce měly jednotlivé části města různé koeficienty. Dané to bylo podle toho, jak to v 90. letech zavedlo tehdejší vedení města. Daň z nemovitosti je v podstatě jediný výlučný daňový příjem obce. Jenom tak si obec může, řekněme, nějaké peníze samo do rozpočtu přihrát. My jsme to ale pojali tak, že nechceme zvyšovat daňovou zátěž občanů, tak jsme přistoupili na ty, řekněme, nejnižší možné sazby. Proto jsme vybrali koeficient pro obyvatele 0,5. To znamená, že ten výsledný koeficient je 3,5 krát 0,5, to znamená je 1,75. To je nejnižší možný koeficient. Koeficient pro podnikatele byl stanovený ve stejné výši jako doposud. Občané budou platit o něco více, a to i přesto, že zastupitelé schválili nejnižší možný koeficient. Město tímto krokem přijde přibližně o 850 tisíc korun. Pro zastupitele byla v rámci zasedání připravena také prezentace zaměřena na Javorový vrch. Co se týče lanovky, tak to žije svým životem, protože momentálně vlastník lanovky, to znamená Bytoslan, nechal zpracovat studii proveditelnosti, na které se finančně podílí jak Moravskoslezský kraj, z největší podíl, tak i město Třinec a sám vlastník. A z té studie proveditelnosti vzejde, jakým způsobem, za kolik a i z pohledu udržitelnosti provozu by mohla proběhnout modernizace lanové dráhy ve stávající trase.
Pozornost je už delší dobu zaměřena i na modernizaci chaty na Javorovém. V příštím roce se bude dělat čistička odpadních vod a rok na to se chystá oprava střechy. Občany zajímá, co do budoucna, jestli ta turistická chata Javorovy dozná nějakých větších změn, které by tu chatu zvelebily, a proto jsme nechali zpracovat studii proveditelnosti turistické chaty Javorovy a ona vlastně pojímá tři varianty, kterým směrem bychom se mohli ubírat. První dvě varianty jsou pro realizaci nejvíce pravděpodobné. Ta třetí by byla pro město příliš nákladná, protože by z chaty zůstaly jen základy. K nové stavbě by bylo navíc nutné získat povolení lesů a CHKO. Ta první, dá se říct jednoduše, udržovací, to znamená hlavně vyměna oken a ty základní věci, elektroinstalace, aby ta chata nechatrala a fungovala tak, jak funguje. Ale pak je ta druhá varianta, která bude větších penězích a tam už by mohl se vrátit vlastně k tomu původnímu tvaru, to znamená ochoz a takové zvelebení té chaty, aby byla i přívětivější pro ty, kteří tu chatu navštíví. Zastupitelé byli seznámeni s konceptem budoucí možné revitalizace náměstí TGM. Během horkých dnů instalovalo město na svá dvě náměstí Mlžítka a Pítka. Bohužel vandalové je pravidelně ničí. Náklady na opravu anebo výměnu už stály 135 tisíc korun. Je to škoda a o ty peníze, které bychom mohli využít někde jinde, nám jde. A proto jsme se rozhodli, že uděláme změnu. Že místo těch Mlžítek v té podobě, jaké jsou, že pro osvěžení uděláme nové vodní prvky osvěžovací na náměstí TGM. Současné vodní prvky nejsou z pohledu bezpečnosti přívětivé pro občany. A především pro ty nejmenší, které voda během horkých měsíců nejvíce láká. Chceme místo těch vodních prvků, co jsou, aby tam byly trysky, čímž pádem ten prostor by byl i využitelný. A protože chceme k tomu přistupovat koncepčně, tak jsme nechali zpracovat koncept revitalizace TGM, který řeší nejenom umístění těch trysek, ale i další řešení, sklidnění dopravy a řeší zeleň. Samozřejmě je to běh na dlouhou trať a za nemalé finanční prostředky do budoucna. Trysky by měly být nainstalovány nejpozději do roku 2026 a poté postupně bude chtít město tuto plochu rekonstruovat. Na konci minulého a začátku tohoto týdne zasáhly střední Evropu a Českou republiku povodně. A přestože byli lidé před nimi varováni, jen málo kdo věřil, že dojde k tak devastujícím povodním. V rámci Moravskoslezského kraje oproti jiným městům a obcím byl Třinec zasažený jen zlehka. To ale neznamená, že by se ničivá síla vody neprohnala i naším městem. Vodní toky v Třinci kulminovaly nad nedělním ránem. O pár hodin později by jen málo kdo věřil, kudy všudy protékala voda městem. To letos potrápily přírodní živly už po třetí. Nejdříve to byly bleskové povodně a následně silný vítr. V televizi, v různých sdělovacích dalších prostředcích vidíme katastrofické obrázky a videa, co se událo v Jeseníku, v Litovli a podobně. A mnoho lidí říká, vlastně ten Třinec byl v klidu. Ano, v 9 hodin, 10 hodin, to víceméně vypadalo, že nás to obešlo a že byly jenom místama nějaké menší problémy. Není to pravda. V ty 4 hodiny ráno to vypadalo velice dramaticky. Nás povolali hned po půlnoci na to depo do Oldřichovic, té pošty, a pak nás už začali stahovat. Jednak na ten podjezd, že je zatopené, že tam auta nemůžou projet. Ovšem, jak se vylila ta voda z toho starého křivce od těch garaží na terase, tak my jsme měli bídu utéct, jak se ten podjezd zatopoval. Potom přišla ta vlna z vrchu a rapidně nám to na očích rostlo. Najednou se přiblížil ten kmen na té vodě, drcnul do toho mostu a to zabradlí se rozletělo, včetně třísek, a voda začala už přes ten most jít dopředu dál. Co jsem zažil povodně fakt už od roku 72, tak to byly nejhorší povodně. Takovou velkou vodu jsem neviděl, protože poprvé jsem viděl, jak přes ten most se ta voda valila u jižní brány. Olše překonala dokonce rekordy minulých povodní, a to o 2 metry.
V době kulminace přesahovala výšku 7 metrů a 30 cm. Je zajímavé, že další den klesla na 2 metry 38, záleží, v kterém okamžiku se to měřilo. Takže ten rozdíl byl během potom jednoho dne 5 metrů. Kdo to neviděl, tak tomu neuvěří. Kdo neviděl, jak se valila voda po Lidické, jak se valila voda po Frýdecké, laguny v lesoparku, po kolena zalité autobusové stanoviště, kde jsme řešili, jestli pustíme autobusy na stanoviště, aby Verkovi mohli jít na šichtu. Nemohli. Kdo viděl, jak valila Klada na zábradlí na most u Myší díry, kdy téměř se zatřásl, tak tomu neuvěří. Most před Myší dírou musel být i hned uzavřený, a to až do pondělního dne, kdy se čekalo na posouzení statika. Tím, že ta voda zvedla se zhruba na těch až 7 metrů a ta Klada prorazila vlastně i to zábradlí, tak jsme čekali a vlastníkem mostu je Správa silnic Moravskoslezského kraje, jak zajistí statické posouzení. Bylo nám řečeno, statické posouzení může nastat teprve tehdy, když ta voda klesne, aby mohl zjistit, v jakém stavu je. Do pondělí ještě voda neklesla natolik, aby mohl statik zcela posoudit technický stav mostu. Na první pohled most nevypadal výrazně poškozeně. Nakonec dohoda zněla, že pustí po jednom pruhu v každém směru. Až statik zhodnotí, že ten most je v pořádku, tak se pustí naplno. Co nám trošku zkomplikovalo život, ale nakonec jsme to taky ze Správou silnic Moravskoslezského kraje v těch brzkých ranních hodinách vyřešili, že vlastně v té době nebyl průjezdná ta cesta od nemocnice na Vendrini. Nakonec jsme se dohodli, že i když to není úplně ideálním stavu, protože teď dojde teprve k finální pokládce v průběhu víkendu, tak nás pustili, značky se sundaly a pustili jsme průjezd. Noc ze soboty na neděli byla náročná nejen pro členy krizového štábu a hasiče, a to včetně všech jednotek dobrovolných hasičů, ale pro všechny složky integrovaného záchranného systému. Bych chtěla moc poděkovat. Poděkovat dobrovolným hasičům v čele s panem Saranem, samozřejmě hasičskému záchrannému sboru, našim městským strážníkům, kteří někteří sloužili 2 šichty za sebou, policii České republiky, kolegům na magistrátě, kteří jsou rovněž členové krizového štábu, ale vyzdvihnout bych chtěla i spolupráci s třineckými železárnami, protože i výrobní ředitel třineckých železáren se ve 3 ráno a následně znova zúčastňoval i našeho krizového štábu. Díky tomu tak mohly krizové štáby společně spolupracovat a vyřešit některé problémy rychleji. Jako třeba, jak dostat zaměstnance železáren na ranní směnu, když byla závodní i Myší díra a most pod vodou. Důležité letos bylo u té třetí události včasné varování. Takže my jsme včas informovali i prostřednictvím našeho Facebooku, ale hlavně prostřednictvím aplikace Třinec mobilu. A nejenom to včasné varování, ale pak i v průběhu samotné, hlavně té noci ze soboty na neděli, myslím, že celkem vyšlo 18 zpráv. Bylo důležité, aby věděli Verkovi, kudy se dostanou na šichtu, aby zdravotní personál nemocnice se dozvěděl, jak se dostanou do nemocnice. Lidé se pomocí notifikací v aplikaci Třinec v mobilu dozvěděli informace rychle, přesně a zadarmo. Díky včasným předpovědím město nechalo znova pročistit propustky a příkopy. Ty nejvíce postižená místa byly zejména ve Starém Třinci, podobně tak tam v těch místech nejvíce postižených přistavujeme kontejnery v místech, kde běžně kontejnery stojí, a pokud občané chtějí vědět, kdy a kde, tak si to najdou právě zase na Třinec mobilu. V současné době město zjišťuje škody, které voda napáchala. Ty pak bude následně odstraňovat. Zároveň chce pro lidi připravit krizový manuál na to, jak se mají v případě nejen povodní chovat. Myslím si, že určitě ta prevence, ta příprava stala za to. Určitě jsme měli štěstí a já za to děkuju Pánu Bohu. Řada lidí se samozřejmě trápí s tím, že mají vodu ve sklepech a tak dále. Řekla bych, toto je ještě ve zlatě oproti tomu, co bylo někde jinde. Třinecké jednotky sborů dobrovolných hasičů byly neodmyslitelnou pomocí profesionálních hasičů. Díky tomu, jak dobře dopadl Třinec, nyní některé vyráží pomáhat také do nejhůře zatopených oblastí. Muzeum třineckých železáren a města Třince si připravilo pro své návštěvníky opět zajímavé nové expozice.
Na jaké výstavy můžete tentokrát vyrazit, se dozvíte v následujícím příspěvku. Malují pro radost. Takový název nese jedna z výstav, která příchozím nabízí ke zhlédnutí výtvarná díla Mirka Konderly. Autor je klientem třineckého denního stacionáře Radost a věnuje se kresbě dopravních prostředků. Auta jsou takové nejčastější, bo tam jsou tak ten 3D rozměr je takový, že tam je ten asi nejjednodušší z těch všech prostředků. Ale taky někdy záleží, jaký typ ten auták je. A potom to někdy mám do večera ten obrys nakreslený a už potom jenom obtahuju a vybarvuju a pak už jenom ta krajinka. A no, taky jsem se potom zaměřil na vlaky, nakladáky a takové ty užitkové vozy a nejsem takový ten, co bych maloval jenom ty nejsilnější a nejsportovnější auta, ale mám rád takové klasické a naše české auta od Tatrovek po Škodovky a Liasky mám rád. Kreslení dopravních prostředků provází autora výstavy celým jeho životem prakticky od útlého dětství a vytvořil již mnoho stovek výtvarných děl. Jsem začal kreslit už od malička z dětství, když jsem dostal jednou o Vánocích takové ty vysunovací tušky, pastelky, co to jsou Kohinor. A když jsem neměl moc se těm dětskám se tak jaksi ukázat, bo jsem vždycky byl slabší a ve škole jsem tomu moc nedokázal čelit tomu čivu a i vůbec dětskám hlavně, bo oni byli takové trošku dokušlivé. A tak potom jsem začal kreslit svoje něco, vytvářel jsem si to podle sebe. Své tvorbě se autor věnuje také v rámci navštěvování denního stacionáře Radost, kde jej v jeho tvůrčí činnosti velmi podporují. Mirek nám dochází jako klient a tráví svůj volný čas. Zprostředkujeme mu kontakty se společenským prostředím a jedna z jeho aktivit a v podstatě koníčkem je malování. Když k nám přišel do stacionáře a přinesl své obrazy, obrázky nebo a nakreslil je, tak jsme zjistili, že Mirek má veliký talent, podporujeme ho nadále a toto v Muzeu města Třinec je to třetí výstava. Měli už výstavu v knihovně v Třinci a taktéž v Mostech u Jabunkova na Gruní. Pro samotné Muzeum Třineckých železáren a města Třince byla výstava speciální a odlišná od těch, které většinou pořádají. Ta spolupráce vznikla úplně takovou jako jednoduchou vlastně cestou, ale jinou než obvykle. Klienti stacionáře tady k nám chodí většinou pravidelně na návštěvu a jednou, když přišli, tak právě Mirek s sebou donesl svá díla a říkal i, že už jako někde vystavoval a že vystavuje i na srazu Mustangu a vlastně pak jsme ukázali ty obrázky naší paní vedoucí a ta vlastně dala zelenou k tomu, aby tahle výstava v muzeu mohla být. Na návštěvníky muzea nově čeká také další výstava věnovaná modelům lodí. Jejími autory jsou Petr Sušovský, Jakub Sušovský, Petr Šebesta a Jaroslav Tesař. Expozici tvoří celkem 35 vystavených kusů ve velikosti od 6 cm až po 2 metry. Největší plachetnice, které jsou vystavovány, zatím byly na jižní Moravě a v Čechách a poprvé budou vystaveny u nás tady na severní Moravě. A pak tu jsou modely, které vlastně jsou postaveny jenom z určitých fotografií a z dokumentů. Mezi vystavenými kusy je možné najít také opravdové unikáty. Je to právě československý dělový člun OMD-1, který vlastně není pořádně zdokumentovaný, jsou jenom fotografie a jenom zákresy. Je to vlastně tady ta loď a byl to vlastně předválečný československý dělový člun, který byl používán vlastně na řece Dunaj. A vlastně patřil mezi československou flotilu, která byla jako jediná v tomhle roce skutečněna a postavena jako. Obě výstavy si budete moct v Muzeu Třineckých železáren a města Třince přijít prohlédnout až do 20. listopadu. Jubilejní Masarykova základní a mateřská škola v Třinci pořádá každý rok humanitární den, který se stal již oblíbenou tradicí nejen mezi žáky, ale také mezi učiteli. Letošního ročníku se zúčastnili i složky záchranného integrovaného systému. Humanitární den na jubilejní Masarykově základní a mateřské škole byl věnován nejen zábavě a vzdělávání, ale také spolupráci v rámci celé školní komunity. Hlavním smyslem akce je dát dětem do podvědomí, jak se chránit nejenom
například v přírodě, ale i v běžných situacích. Téma letošního humanitárního dne je ochrana člověka při krizových situacích. Žáci si osvojují nejen teoretické znalosti, ale taktéž praktické dovednosti. Pro všechny žáky byla připravena řada stanovišť, na kterých plnili nejrůznější úkoly týkající se první pomoci, ale také znalosti bezpečnostních prvků. A opatrně ho posaďte na lavičku. David, už to mám dost. Přenos zraněného, masáž srdce, ošetření zlomenin a mnoho dalšího. Pro naše nejmenší žáčky máme připravenou venkovní stezku, kterou si s paní učitelkama prochází. Kdyby byla nějaká krizová situace, tak co si máme zabalit do zavazadla? To nejpotřebnější. Nějaké jídlo, určitě zubní kartáček a pasta, hygiena a nějaké oblečení na 2 až 3 dny. Nejtěžší bylo, jak jsme hádali jakože takové značky, nebo prostě něco tam bylo nakreslené. Plyn, vodní pára, když ona je horká, tak bychom se mohli taky opálit. Jedním z největších lákadel letošního ročníku byla pro děti přítomnost složek integrovaného záchranného systému. Velké poděkování patří integrovanému záchrannému systému Střince a Svrýtku Místku a zároveň horské službě Beskydy, kteří přijali naše pozvání. Děti si u nich mohou prohlédnout veškerou techniku a vybavení a dozvídají se důležité informace z praxe. Děti jsou nadšené, prochází si stanoviště, vykonávají to s velkou radostí. S každou skupinkou nějakých 10-15 minut, takže úplně ten základ, co horská služba je, kde všude fungujeme, co je důležité mít sebou na hory, případně jak se chovat, když se něco stane. Potřebuješ mít dost jídla a pití, přesně tak. A co ještě? Nejdůležitější věc. Mobilní telefon nabitý, prosím vás. Ano? Ti starší už samozřejmě vědí, někteří samozřejmě znají telefonní čísla, věděli, jak se mají chovat, co všechno si na hory brát, takže není to špatné. Máme tady úplně ten základ, můžou si zkusit nafouknout vakovou dlahu, podívat se do auta, spíš si ošahat ten materiál, než aby si něco jako v reálu vyzkoušeli. Své stanoviště zde měla i městská policie, která děti seznámila s technikou, výstrojí a výzbrojí, kterou používá při běžném výkonu. Líbí se jim určitě atrapa živého pejska, na kterém vlastně demonstrujeme, jak jsou pejsci čipovaní a jak postupujeme, když nalezneme takového pejska. Pipnul? Podívej se. A teď se tady objevilo čísličko. Vidíte to čísličko? Já si myslím, že celým smyslem této dnešní akce je seznámit děti vlastně z vozidly integrovaného záchranného systému, z jejich práci a vlastně co každý z nás dělá, jaké jsou ty rozdílnosti. A teď jdeš přes křižovatku a chceš, aby si autička uhnul. A hned vypni. A vypnout. Dobrý. Mně se líbilo tady u policajtů, tam jsme si mohli vyzkoušet, jak dávat vlastně jakby obušek, jak ho dávat zpátky, pistol a pak ještě u hasičů, tam jsme vlastně mohli si zatroubit. Humanitární den, během kterého se žáci aktivně zapojovali, opět sklidil pozitivní ohlasy, a to i díky tomu, že se mu podařilo propojit vzdělávání s praktickými zkušenostmi. Benefiční koncert Srdce Evropy na podporu tělesně postižených dětí na československo-polském pomezí se uskuteční v neděli 29. září na náměstí Svobody. Během pestrého programu pro děti i dospělé vystoupí Popy a Adélka dětem, Markéta Konvičková nebo Kamil Střihavka. Akce začíná ve 14.30. Třinecký magazín je u svého konce. Mějte se hezky a na viděnou zase příště.